Popiš rande s tebou 3 slovy. Jaký je? Čaničko, ty vole. Vypichujou mi ty texty a čas říká jako... Tak ty máš všechny texty takový, tak jako když ti vlastně... Proč po prvním rande tě vidím s bývalou? Za mě, ty vole, na prvním rande květiny fakt ne. Já si myslím... No, počkej, pojďme diskutovat. Naším hostem je 25letý interpret Adam Egiezi, známý jako Egi, výherce soutěže The Meg v Rap a člen taneční skupiny Dogaklon. Je svobodný a o jeho vztazích a názorech na ženy se dozvíš za 3, 2, 1. Tak na zdraví, no. Na zdraví. Seš single nebo zadaný? Jo, my už jedem takhle. My už jedem. No, já jsem single. Jak se změnil tvůj život po výhře The Megu? Myslím, ne celkově samozřejmě, ale jako co se týče holek. Jo, co se týče ženských. Už jsem chtěl zhejtit to generickou otázku. Ne. Hele, jakože nebudu lhát, nechci se tím nějak jakoby chvástat, protože to nepovažuji za nějaké jako, že by to bylo něco hodnotného, ale tak prostě to, no. Mám plný DMs a prostě nemusím asi toho dělat tolik jako předtím. Že vlastně nemusíš už někoho nebalovat nebo... Jo, většinou ty holky prostě tak nějak chodí sami. Jo. Ale jako prožíváš to, užíváš si to? Jo, no neříkám, že jako já toho nějak jako neužívám, víš co, nebo tak něco. To je jako... Hele, vezu se, prostě je to fajn, každý má rád pozornost druhého pohlaví, víš co. Je to tak. To prostě tak je. To nebudu lhát, ale nějak to jako nepušu. Co vlastně tě překvapuje jako nejvíc, jako co ti píšou? Vlastně, že píšou ti jenom čau, chci se seznámit, nebo většinou to jsou zprávy jinýho? Ne, je to mnohem zajímavější. Překvapilo mě dost to, že jako taková ta iluze, že jako všechny holky jsou jako slušný a střídmý a nechovají se jako vulgárně vůči druhému pohlaví, tak není pravda určitě. Jakože můžu to říct, že holky jsou minimálně jako aspoň z části stejný prasata, jako jsou chlapy, jenom prostě si dávají větší pozor na to, aby to jako nikdo neviděl. Jo. To je dost zajímavý poznatek, co jsem si tady odnes z těch pár posledních měsíců, no. Ale it's cute. Okay. My jsme se rozhodli, že bude docela zajímavý vložit tvoje texty do ChatGPT. Aha, dobře. A on takhle popsal tvoji osobnost. Já ti to přečtu přesně, jak on to popsal. Dobře? Let's go. Interpret sám sebe popisuje jako člověka, který přitahuje ženy, v závorkách zlý holky, a poté je kontroluje nebo trestá. To může naznačovat, že preferuje dominanci ve vztazích a uspokojení nachází v moci nad partnerkou. Cítí se pohodlně ve vztazích, kde dominuje a kde fyzická a emocionální síla hraje klíčovou roli. Miluje dominanci, sílu a kontrolu. Souhlasíš s tím? Ne. Jako nevypadám, nebo doufám, že nepůsobím jako nějaký mačochistický typ. Ne, tak v těch textech. Jakože já chápu, kam tím tady AI míří, ale v těch textech je to samozřejmě nadsázka, jakože já nejsem nějaký, že bych jako se snažil pověšovat na ženy, nebo tak něco, to vůbec. Jako takže nejsi dominant. Spíš naopak. Ani ne. Nebo jak bys sám sebe popsal? Takhle jako ve vztahu k ženám? Ty jo. Jako já jsem měl vlastně docela dlouhý vztahy i myslím, že dost fungovaly. Myslím, že když chci, tak umím být dost milující člověk a rád se starám o lidi.
hlavně jakoby, když mi na někom záleží, tak se od něj velmi rád starám. Neříkám, že jsem, jakoby, že jsem nějaká súpka, to určitě ne. Jako, ale taky si nemyslím, že jsem jako, že bych si prosazoval nějaký svůj názor jako za každou cenu a neposlouchal a tak. Myslím, že umím dost dobře komunikovat jako se ženama tak, aby jakoby, jsme byli na stejné úrovni oba. Jestli je to odpovídající. Odpovídejte. Reagovala ti nějaká holka na texty? Přišly jí hot nebo spíš divný? Jestli někdo třeba ti psal vyloženě jako... Jo. Dost často se to děje. Vlastně to jakoby dost... Jako to s tím ChatGPT bylo vlastně dost dobrý, protože i když já si myslím, že já takovýhle nejsem, tak jakoby spousta holek až mě překvapuje, že to jako vyžaduje doslova. No tak vlastně... Úplně potom toužej prostě a vypichují mi ty texty a čas říká jako... Tak ty máš prostě... všechny texty takový, tak jako když tě vlastně neznají jako osobně, tak jako co si mají myslet? Jako víš, nemám všechny ty texty takový. Ale jakoby, no tak ono se to tam jakoby říká, ale v kontextu těch textů to vlastně jakoby neznamená úplně přesně to, co se tam říká. Jakože to, že je tam řečeno, že trestám ženský za klubem, neznamená, že ty vole chodím a mlátím ženy jako vzadu někde v nějaký jako uličce. Jo, ale všichni chápou, jakoby... co tím myslíš jo. A proto ti to píšou vlastně. Ale jo, tak jako samozřejmě. A jo, vypichuju ty holky dost často a občas je to dost kreativní a docela se tím bavím někdy. A jo, to je fajn. To je fakt prdel, jakože. Pravidla rubriky. Adam a Aňa se střídají v otáčení sedníčka a v závislosti na tom, na koho sedíčko ukáže, ten odpovídá. Budou muset vysvětlit mužskou a ženskou logiku v konkrétních situacích, které jsou běžné na rande. Já točím, jo? Jo. Let's go. Kolo zkázy. Šli jsme na rande a po něm jsme se vyspali. A ty jsi mi nenapsal ten další den. Proč? Jsou dvě varianty. Dobře. Buď je ta varianta, která je jakoby horší prostě pro tu holku, nebo pro tebe, že prostě už nikdy v životě nechci vidět. To je ta horší varianta. A pak je úplně naprosto opačná varianta. Jakože to, co se děje mezi tím, je neutrál prostě a to je good asi. A že mi na tom jakoby podle mě trošku záleží. Jakoby, a proto se neozveš. No, protože si říkáš, ty vole, já nebudu ten první. Prostě, protože to vypadá, z té klučičí strany to vypadá tak, že jakoby to pušuješ. Víš? A prostě, nebo z mý zkušenosti třeba, tak prostě holky nemají rádi tenhle tlak. Jakože rádi. Že prostě ty kluci, co moc dolejhají a tak začnou být otravný. Nebo prostě je to takový, to je ne. No, je to takový jako, já chci, aby ona napsala první, prostě, aby viděla, že je to. Já jsem to jakoby třeba, když jsem byl mladší, tak jsem to hodněkrát poslal, že jsem fakt jako tlačil, že čau, tak co včera? A no, to nefunguje. OK. To je strašně... Hele, není to nějaký cinklý, ty vole. Není to nějaký cinklý. Proč po našem prvním rande mě začaly sledovat tvoje kámoše? No to nevím. Asi záviděj. No, to nevím, jak se tohle děje. To se ptáš asi špatného člověka, no. Tohle jsem nikdy neto. Jo, tak hej, i holky, kluci si o všem povídají. To je jako, jestli někdo tvrdí, že... Ale jako přímo sledovat, víš co, jako podívat se na profil, to je jedna věc, ale jako sledovat. No. A děje se to, jakože docela často. OK. Ty vole, tak to nevím, to můžu akorát jako přiznat, že... Se to děje a že se o tom asi jako všechno se dozvědí tvoji kámoši, i jako asi všechno se dozvědí tvoje kámošky, ale
No to nevím, co se tam děje, no. Asi závist. Nevím. Jakoby, myslím si, že je velmi malá pravděpodobnost, že si nějaký kámoš řekne hele, tak já fakt ho chci kontrolovat, aby jako jsem viděl, že si nenabrkne nějakou jako něco špatného, víš co. No. Okay. Spíš si myslím, že nevím, no. No třeba nevím, jako mně přijde, Ani že... já ne. No vlastně nevím, no, proč začínáš. Proč by to mohlo být? Kromě závisti. Nebo kromě toho, že chceš to, co má vždycky ten druhý. Já si myslím, že vlastně většinou to je fakt jakože strašně random, víš, že prostě někomu řekne, že prostě já jsem byl na rande s touhle holkou a všichni kam no tak já ji začnu sledovat, jakože budu v ohledu, prostě co se děje. Víš, jako ne, že potenciálně... se dávat bacha na chlapce. Ne, jakože ne, že potenciálně tu holku budou chtít, ale že prostě jako jen ji začnu z nějakého ale ta možnost sledovat. Tam je. No, teoreticky ne. Ale víš, jak to myslím, že vlastně jenom začnu sledovat, protože vlastně se seznámila případně jako s tebou a už jako všichni tvoji kámoši si řeknou, no tak jakože... Jo, já bych to taky viděl takhle. Prostě je to jenom jako... Chceš prostě vědět, s kým se ten kamarád ví, no? No, nějak tak. Mám fakt podezření, že je to podplacený. Teď se potvrdí, jestli je to pravda nebo ne. Je to pravda. Okay. A proč jsi po prvním rande na několik dní zmizel a pak napsal, jako by se nic nestalo? Já chápu, jakoby, na co je ta otázka mířená a úplně vím, protože hej, mně se to tolikrát, jakoby, mně se to fakt párkrát stalo takhle a jakoby pak já jsem byl překvapený, teď už vím, že to nemám dělat, ale párkrát jsem byl překvapený, že jakoby není furt všechno stejný, ale podle mě to vnímání, jako mužský vnímání času je úplně odlišný, chápeš? Jakože prostě 3 dny pro kluka je jakoby úplně jak 3, jo, jakože to bylo včera to rande, ne? Jako. Okay. Proč jsi mě požádal, abych zaplatila polovinu účtu na prvním rande, když jsi mě pozval ty? Tak to já ne. To není otázka na mě. Určitě ne. To se určitě nestalo. Protože jsem čurák, kdyby se to stalo. Jakoby, to je všechno. Takže Aničko. Proč jsi na prvním rande aktivně flirtovala a pak se náhle stala nedostupnou a chladnou? No, to mi řekni. Proč to holky takhle dělají? No, třeba... No tak protože flirt to je něco jiného, než třeba pak po tom rande jet k někomu domů, že jo? Jestli chápeš, jak to myslím. No, že no a to je ten důvod. Ale jakože já si myslím, že v té otázce si to myslí, že vlastně... Jako pokračování, no. Tak jsem ti to vysvětlil. Takže prostě zábava večer, ale pak myslím, ráno se vzbudím, zase dobrý. Užili jsme si, on to snese, to je v pohodě. Já si myslím, že to holky tak vnímají, no, že vlastně můžeš se užít večer nějak jako flirtovat s někým, ale pak nechceš s ním spát třeba. Nebo jako nechceš jako třeba něco vážnějšího a jenom to zastavíš a prostě jako řekneš čus. Yes, to je legit. This is not me, they're making me drunk. Jaký je tvůj tip? Inteligentní holky, asi. To je tak asi všechno. Vzhledově. Nemám rád moc takový ty baby faces, víš? Jakože, když holka vypadá, že prostě už je jakoby spíš žena, než děvčátko nějaký, tak jakoby to mě víc imponuje, no. Okay. Jaký je tvůj největší crush mezi celebritami? Jako my jsme v jednom rozhovoru přečetli, že to je Sarah Rikas? Do té jsem docela teďka, ta mě úplně vyrazila dech, ale jakože, fakt jakože doslova, no. Ale tak to, jakože to je spíš nadsázka, ale jako z ní jsem dost odvařenej, no. Okay. Ale jako, já obecně... Je strašně pěkná holka, tak... Jo, je, ale celkově, nebo ještě vlastně vidíš, to jsi mě navedla jakoby k té otázce předtím, jakože
Já mám rád prostě jako osobnosti, víš? Jakože, a to, který neznamená dosáhne, jako, že by ta holka musela být slavná, nebo známá, nebo bohatá, nebo tak, ale prostě ženy, který prostě vidí, že jsou jakoby, že když ty se považuješ za osobnost, tak oni jsou na stejné úrovni jako ty, ne, jakoby vejš trošku. Tady to. Chápu, jak to myslíš. Jo. No to je hezké. Takže a Sára je určitě splňuje to kritérium asi tak 4000krát. Ta holka je úžasná, no dobrý. Co je pro tebe 100% no-go u dívky? Ne, teď jsem to říkal. Názor. Ne. Tyjo, nevím. Jako, co to znamená? Jako, že prostě nějaká vlastnost, která prostě zjistíš a úplně, No tak to fakt ne. Tak No něco tohle jako to red ne. flag asi, no. Neříkám jakoby pipiny, holky, ale prostě jsou třeba holky, které si myslím, že na schvál se jako snaží vypadat hloupější před klukama, než doopravdy jsou, víš? A na schvál se tak chovají jako fifleny. Nesnáším to. Takových je fakt hodně. Jo. A přitom to jsou chytrý holky Ano, většinou. kolikrát jo, ale tak to už se, jakoby, to já se jako muž už nedozvím, víš co? A tam to hasne. A Lhaní a tak, víš co? Jsem Jo. zažil, že mi holky lhaly jako o věku, to prostě, to je příšerný prostě. A chodil bys třeba s holkou, co má OnlyFans? Jako já obecně asi teďka neusiluju o to chodit s holkama, takže asi ne. No nebo celkově třeba jako OnlyFans, escort, pornoherečka. Jako jestli něco bych tam. o tom přemýšlel. Hele, ne. No ne, třeba kdyby spotkal fakt jako, Hele, kdybych se zamiloval, tak podle mě klidně. Jakože i escort, pornoherečka, OnlyFans. hele, já to nevím, úplně jakože jedno. v té situaci jsem nebyl. Asi. A vůbec nevím, jak bych se zachoval v tu chvíli. Ale už jsem byl jakoby párkrát zamilovaný a vím, že zamilovaný člověk umí jakoby dělat spoustu věcí, které by si normálně nedokázal třeba představit. Takže třeba jo. Takže i pornoherečka klidně. I don't know. Já fakt nevím. Víš co? To je ve hvězdách. A co kdyby to byla Alexis Krystal? To ne. Ne, my jsme kámoši, takže to určitě by nešlo. Okay. Ale ne kvůli tomu, že je pornoherečka. Vlastně kde a jak se dá s tebou seznámit, když někdo chce osobně? No, to nevím. Teďka moc, poslední dobou moc nejde, no. Jsem jako, Jsi doma furt? no, držím se v hodně úzkém kruhu. A když se jakoby pouštím mezi lidi, tak je to spíš jako z 90%, když někde prostě hraju, vystupuju nebo něco. Nebo jsem tam jakoby nějak pozvaný a tam většinou, když prostě koncertuju a tak nemám úplně myšlenky na to se ještě jako vrhat do davu. Snažím se samozřejmě, ale hele, většinou, jakože poslední dobou je to nejvíc možný, jako když vydržíte se mnou prostě do 4 do rána na kalbě, tak pak už jako, pak se třeba seznámíme blíž, ale jinak to teďka moc nejde, no. Kromě nějakých jako pracovních vztahů. Ale to je jakoby moje volba, to není jakoby ani, nemám prostě, jsem dost oddanej té hudbě teďka. Tak to je super. No. Kdo točí? Ty. Já. Proč po prvním rande tě vidím s bývalou? No, tak asi to bylo první rande ještě, když... Tak tam jde o to, jestli to furt je bývalá, nebo ne, no. Jestli se tam říká pravda. Asi tak. A jinak, nevím, tak můžeš být kámoši, víš co? To jde. Jo, asi jo. Takže buď je to nevěda, nebo je to úplně v pohodě. A tak vyber si. Proč mi po prvním rande pokračuješ hodně psát, ale nezveš mě na další rande? Aha, to se děje? Děje se to, no. Buď asi čekám jakoby na ten krok od té druhé strany. To je se taky možný. může stát.
To je asi nejpravděpodobnější podle mě. Jakože jestli jsem zval to první rande já, tak a bylo to jakoby fajn obou straně, tak určitě je to tohle. Prostě nějaký check z té druhé strany. Protože pak to zase směřuje k tomu, jakoby nepušovat to, víš co. Aničko, proč když jsme na rande, tak furt čumíš do telefonu? Asi nemám zájem. Nebo vlastně ne vždycky jdeš na rande se člověkem, který ho znáš. To může být, že jo, z Tinderu, nebo jako z nějaký, nebo z Instagramu. A třeba tě pak vyloženě nebaví. Nebo se to nepovedlo pracovně nějak. Víš, že prostě musíš něco vyřešit a nemůžeš se to odložit třeba. Ale jsou i situace, kdy něco takového není a prostě jakoby... No, tak to je docela dost častý. Tak tě ten že člověk prostě nebaví holky... asi, no. Jo? Já si myslím, že jo. Okay. No tak víš co, když tě ten člověk baví, tak vlastně se na ten telefon ani nekoukneš. You sure about it? Já si myslím, že jo. Okay. Já si myslím, že jo. Let's go. Prostě jsi nudnej čurák. No tak jako... Jo, jakože to je úplně legit, jasně, že jo. Proč jsem ti na prvním rande daroval květiny a na druhém ne? No. No. Za mě, ty vole, na prvním rande květiny fakt ne. Já si myslím, že... No, počkej, pojďme diskutovat. Já si myslím, no za prvý, jakože teď nebereme tu jednu růži, že? Jako mluvíme o nějaký hezký kytice. No prostě dostaneš hezkou kytku, jakože ne... Ne, jo, to jednu růži, dobrý. Máme jasno. Já si myslím, že jestli to je holka, se kterou jakože se znáš skrz jako práci nebo přes kamarády a tak, jakože se kterou jste se viděli jako v reálném životě, tak asi můžeš, protože víš, co očekávat, víš, proč jsi ji pozval, protože vlastně jste se bavili nebo jste se kamarádili a pak jako jízdeš na rande, tak asi by to bylo hezké jí dát tu kytici. Ale jestli to je holka jako z Tinderu, z Instagramu nebo z dalších sociálních sítí, tak nevíš, co očekávat. Jestli vůbec přijde jako ten člověk, který se viděl na fotkách, tak asi jako... Tak jestli si někdo přišel prostě, ty vole, víš, jak to myslím, že noc, tak dáš víš, kytku jako když toho člověka naspen. znáš a zveš ji na rande, tak asi jako už víš, že prostě to stojí za to. Jestli chápeš tu logiku. A to jsme, podle mě se furt točíme, celý tohle, všechny ty otázky se točí okolo toho pressure prostě. Proč to tak je? Jakože, no poslouchej. Ty, jako prostě, já jako chlap mám nějaký takový rozmezí. Prostě, máš nějakou jako čáru. Tady je to málo snažení, tady je to akorát, asi takovýhle úsek, a tady už je to moc. A jakoby, co se tam kurva děje? Jakože, co je málo a co je moc? Třeba vezme to na tu první rande, víš co? Jakože, když my dva jdeme spolu, tak prostě kytka už je moc, jakoby. Ale zároveň jako, záleží. Jo? No záleží. Okay. No jako... Třeba víš co? Dobře, přijdeš tak já domů osobně... a hned ti přijde zpráva. Tak co, jde asi dobře v pořádku? Nebo prostě, jakože, tak co, uvidíme se znova někdy? Hele, víš? A to už... Odpovím tě na to osobně. Třeba já to vnímám v pohodě u kluku, který znám. Víš, že třeba známe se skrz práci a ze mě někam a pak mi večer napíše, jestli jsem dorazila v pohodě domů, tak jakože beru to v pohodě, protože jako toho člověka prostě nějakou dobu znám a byli jsme někde třeba na večer a to je v pohodě. Ale jestli to je úplně random týmek prostě z Tinderu, tak jako je to divný, no. I když jako přijde z kytice a tak jako nevím, jakože mě kytice nevadí, jakože mě to je jedno. Jako, a tak když někdo přijde na první rande a má, vole, 100 růží, tak to je jakoby, to je divný, ne? To je weird trošku. No není. Není to divný. No není to divný. No není to divný. Není to divný. Ne, fakt to není divný. Jako je v pohodě přijít na první rande bez kytici? No, je to v pohodě. Řekni to prosím, můžeš ještě jednou zopakovat? Aby to všichni slyšeli. Je v pohodě. Ne, tak jakože, jestli jako mluvím obecně, jako jo, asi na to první je to v pohodě. Na to druhý už nevím, ale jako...
Ale jako na to první asi jo. Ale tak, jakože já jsem ti to vysvětlila, že buď jako jestli se znáte, tak asi jako moc ne, ale jestli se neznáte, tak je to v pohodě. Okay. Ne, tak protože na to první rande nezveš jako na nějaký fakt dobrý rande. První rande není vždy jako dobrý. Jdete většinou do parku, na kafe, ještě něco, že to není jako nic extra. Protože vlastně nevíš, jako co očekávat. Jo, to je pravda. Víš, že vlastně nevíš, co očekávat a proto to je strašně jako easy kratky, že máš jako max 2-3 hoďky a jdete si někam sednout většinou na kafe. A pak jakože až to druhý už je takový to pravý první rande, protože už víš, co očekávat. Takže ten pressure je vlastně jakoby úplně zbytečný risk. Prostě jakoby, když vyvíjíš tak jakoby minimalisticky nějakou aktivitu, tak jakoby spíš se nedostaneš do toho bodu, že to toho druhého bude srát, že jo. Protože ty nevíš, do čeho jdeš a když vyvíjíš ultra moc úsilí, tak máš tak jako 78% šanci, že prostě se spleteš. Asi. Let's go. Kámo, tady teďka jsme udělali návod úplně. Zakládáme seznamku, prosím. This is not me, they're making me drunk. Preferuješ spíš sám projevovat ten zájem a dobývat tu holku, že vlastně zveš na rande a nějak jako se snažíš se seznámit líp, nebo spíš preferuješ, když to dělá ta slečna? To je dobrá otázka. Dřív mě to bavilo, dost jsem se v tom vyžíval. Když to dělaly ty holky? Ne, že jako mě bavilo hrát ty hry. Jo, takhle, okej. Jo. Teďka, jak je toho hodně, je to prostě... Je to všude okolo. Už nemá cenu se snažit, stejně někdo se najde? Ne, to neříkám vůbec. Jakože já spíš nemám tu energii se teďka moc snažit. A baví mě to pozorovat ty holky. Některý jsou kreativní, takže... Hele, já jsem se celý život, když jsi kluk, tak většinou vyvíjíš ty tu iniciativu. Užívám si teďka, že já jsem ten opečovávaný a pak mě to přestane bavit, tak zase začnu vyvíjet tu aktivitu pravděpodobně. Nice. Tak je to hezký, že jo, když prostě jsi v péči. To je fajn, to má každý rád. Ne? Asi jo. Já ne. Popiš rande s tebou 3 slovy. Jaký je? Čaničko, ty vole. Jo. Já nevím. Sorry, já jsem se sebou na rande nikdy nebyl. 3 slova, jo. Já doufám, že jako já vedu hluboký konverzace, tak doufám, že nějaká hloubka a alkohol určitě a nevím, doufám, že prdel se mnou. Tak prdel. Budeme to počítat jako Jo. No není to úplně 3 slova, ale jako jo. Jo, je právě, že hloubka, alkohol a prdel. Měl jsi někdy dlouhodobý vztah? Jestli jsi někoho miloval? Fakt, že jako... Já jsem měl 3 vztahy, které trvaly díl než 1 rok. Super i nesuper. Jakože přijde mi, že to nejde nějak vztahy jsou jakoby random prostě, no. Je to tak? Co je nejvíc cringe situace nebo to, co jsi vůbec dělal, aby jsi zapůsobil na holku? Ty kráso. Já mám třeba docela... v pubertě, nebo co to si vzpomínáš a říkáš si, to byl fakt cringe. Jakože já jsem dělal fakt to. Já jako nemám moc zábrany. Jakože mě docela uprdele, jakoby občas nejsem nějaký stydlivý, takže dělal jsem asi docela sračky, no někdy. Přemýšlím. Tyjo, to bylo s jednou holkou, právě se kterou jsem měl pak další vztah, ale jakoby prostě, abych si to u ní nerozházel, tak jsem jakoby toleroval, že nechtěla o mě říct svým rodičům a jednou jsme byli u ní a přišel táta domů a ona prostě říká, nesmí tě tady vidět. A jakoby
teďka, kdyby to bylo, tak prostě normálně jdu a jako bez důstojnosti jako řeknu, ty vole, tak co tady jsem, já se tady nebudu schválit. Ale normálně jsem zalez do skříně, byl jsem třeba 2 hodiny ve skříni, ty vole. Takhle jsem tam byl skrčenej a poslouchal jsem prostě, jak si tam povídají, než ten táta odejde, prostě to bylo fakt strašný. To už bych teďka 2 hodiny. No, jak jsem byl zamilovaný, no, prostě. Tak jsem vydržel nějak 2 hodiny skrucený ve skříni asi, no. Dělal jsem zajímavé věci. Já jsem fakt milovník, jako, že teďka se to střetlo zrovna, že jako jakoby nevěnuju se těm holkám tolik, ale já jsem fakt jako, když se zamiluju, tak ty vole, já jdu do plných s ním. Tak budeš sedět 2 hodiny ve skříni. Tak klidně budu sedět, tak klidně 3. A kolik ti bylo? 17, já nevím. Jo, tak 16, to ještě. I don't know. Kdyby to bylo 25, tak 17. to je trošičku. Jo, to týden zpátky, no. Jo, no. Různý věci, no. To prostě se v mládí děje, že lidi dělají pičoviny z lásky. I ve stáří samozřejmě. To je jasné. Co uděláš, když tě slečna odmítne po prvním pokusu o seznámení? Budeš pokračovat? Nebo, ale když se ti fakt líbí? Hele, teďka ne. Teďka se asi nebudu snažit. Když se přenesu do nějaký jakoby víc situace, ve které jsem byl, která se blíží jako běžnému životu, tak bych se snažil, no. Asi jako... Jsem vlastně, jo. Byl jsem párkrát odmítnutý, byl jsem vytrvalý. Ale... A většinou se to vyvrbilo tak, že když já jsem pak se na to vykašlal, tak ta holka pak zjistila, že jakoby asi mě nechtěla odmítat. Občas to takhle bylo, no. Ale to pak už se stává, no. Každý chce to, co nemůže mít prostě. No, záleží, ale... No, jakoby, jo, samozřejmě, ale jakože jo. Pak snažil jsem se párkrát, no, takhle. Jaký je pro tebe nejméně sexy prvek ženského oblečení? 3/4. Ne, to je vtip, ale jo, nesnáším takový ty 3/4 legíny. Víš, takový to... Prostě, co ti... Ale, no... Hele, jakoby je mi to zlý, tobě to sluší, Aničko. Jakoby fakt ti to strašně sluší, seš nádherná, ale prostě fakt nesnáším 3/4. Dobře. Dobře. Jaká je nejzapamatovanější zpráva z direktu, na kterou fakt jako se kouknul a řekl si, wow, to se budu pamatovat? Zpráva? Zpráva. Máš rád zelňačku? Fakt, jakože random. To byl pick-up line od jedné holky, to bylo dělo. Jakože to jsem fakt scenil. Jakože každý má rád zelňačku, nebo skoro každý. Miluji zelňačku. To jsem si fakt zapamatoval, to bylo dělo. Ok, hustý. Jako není to jako, ale to mi teďka vyvstalo na mysli, protože to si fakt pamatuju. Byl jako jeden z nejlepších pick-up lineů, co jsem kdy v životě slyšel. Jako, láska prochází žaludkem, to je Asi tak. Ta holka věděla, co dělá. This is not me, they're